vítám vás u novýho videa. Takže dnešní video bude takový pohodový, jenom sedící, chci vám tady něco ukázat a teďka vám teda zhrnu, o čem tohle video bude. Takže dostala jsem novej mobil a není to proto, že bych si ten jakoby starý, tu P7 hovej, jako nějak zničila nebo tak, ale je to z toho důvodu, že vlastně můj brácha Lukášek potřeboval dostat novej mobil a tak mě rodiče koupili jakoby lepší Huawei P8, která líp natáčí, pro moje jako osobní účely je prostě celkově lepší a já jsem teda Lukáškovi dala můj starý mobil P7. No a dneska vám teda ukážu moje obaly na ten můj starý mobil. Obalů na mobil mám teda dohromady 20, ale vlastně všechny jsem je objednávala. Až na pár výjimek jsem je objednávala buď na AliExpressu nebo na eBay, takže všechno to stálo jenom pár korun. No a můžeme jít teda rovnou na to. Ukážu vám můj úplně první obal. Tohle je můj úplně první obal, který jsem na tom mým mobilu měla. Když jsem mobil dostala, tak hned další večer jsme pro tenhle obal jeli. A je to takovejhle třpitivě světlounce zelený. Přijde mi, že tenhle ten obal naprosto nejlíp chrání mobil. Byl teda dost drahý, stál 340 korun a opravdu strašně krásně ochrání mobil. Je od značky Gosperi, nevím, jestli to čtu správně, ale prostě Gosperi. A tenhle ten obal je fakt strašně kvalitní a ta barvička je hrozně krásná. Pak tady mám obal, který má snad úplně každý na svůj mobil. Objednávala jsem ho na AliExpressu, myslím si za nějakých 6 korun. A je to tady úplně obyčejný bílej, mám na něm takhle nalepenou nalepku srdíčka, ale to je vedlejší. Ten obal je teda dost nekvalitní, vidíte, že se hodně ohýbá. Nevím, jak tady ten obal mám jinak okomentovat. Jenom vám k tomu řeknu, že nejradši si za něj dávám tady tu homerovou ruku s donatem, protože se mi to strašně líbí za tím obalem. Ale jinak já si vyrábím z takových, jakože normálně papírů a tak si dělám za tenhle obal různé věci, takže to mě taky baví dost. Pak tady mám můj úplně nejoblíbenější tvrdý obal a zevnitř je takový černý a zvenku na té zadní straně má na Galaxy pozadí takový krásný bílej vzor. Tenhle ten jsem objednávala na eBay za nějakých ani ne 20 korun, myslím 18 korun stál. A strašně se mi ten obal líbí a ten vzor je fakt nádherný. Pak tady mám dva takový jakž takž elegantní obaly. Oba dva jsou teda z AliExpressu a stály myslím 50 korun nebo kolem 50 korun. Řekla bych, že z těch obalů, který mi z AliExpressu přišly, jsou tyhle ty nejkvalitnější a oba dva jsou průhledný, tvrdý, zase ne silikonový, ale fakt jakoby tlustý jsou, nebo já nevím, jakože jak to mám úplně vysvětlit, ale jsou fakt kvalitní, jakože kvalitně tlustý. Já prosím. A jeden je takovej s růžovou kočičkou krásnou a kolem něj jsou třpytky a flitry. A druhý má teda v rohách takový bílý růže, tady je větší, tady je menší a kolem jsou taky flitry. Oba dva se mi teda hrozně moc líbí, ale popravdě jsem je moc nenosila, protože jsem se bála, že mi ty třpytky a flitry upadnou. Pak tady mám ještě jeden takový jakoby elegantnější obal a připomíná ten obal vlastně iPhone a je to takovýhle zlatý, zrcadlový, vidíte, že tam natáčím. Ahoj, vidíte mě tam? No, asi mě tam úplně nevidíte. Na tomhle tom obalu se mi hodně líbí, že on se vlastně skládá z dvou částí. Takhle se rozdělává, takhle se rozdělá a tohle je jenom taková ta zadní, takový to zadní, prostě ta, ty záda toho telefonu. A ty jsou teda trošku měkčí, ale na tom telefonu jsou tvrdý. A pak se to skládá z tady toho okraje. A hrozně se mi na tom líbí, že když to nasadíte na ten mobil, tak to má fakt krásně orámovaný displej. Vidíte, že je to fakt tlustý a to se mi teda hrozně líbí, že tam skoro nejde vidět takový to bílý, co je kolem toho displeje. Jinak tady ten obal je teda fakt jakoby udělaný jak iPhone, takže si můžete všimnout, že to tady má takhle ty dvě čárky
a vepředu a tady uprostřed to má i kolečko na ten znak Huawei. Pak tady mám dva úplně silikonové obaly. Začneme tady tím zajíčkem. To je asi můj nejroztomlejší obal a hned potom tvrdím, je to můj nejoblíbenější obal. Fakt tady ten obal mám hrozně ráda. A vybrala jsem si teda zajíčka hnědýho a s oranžovou mašličkou. Dole je napsaný Moschino. Ten zajíček se roztomil to kloku. Jediný, co mě na tom obalu vadí, jsou ty jeho vlastně fousky, ale já vím, že se to dá ostříhnout, ale já mu to nechci ostříhnout, když jsou to prostě fousky. Ale vadí mi to, když telefonuju, tak to docela škrábe. A jinak tady ten obal je fakt skvělej. Mám ho taky z AliExpressu a ten stál kolem 50 korun. A vzadu má takhle ty větráčky na přehřívání telefonu, přijde mi to fakt skvělý, tady ten obal mám hrozně ráda, nosím ho skoro furt a přesuneme se k tady tomu modrýmu. OK, teďka mi vypadlo, jak se jmenuje, ale všichni víte, kdo to je, že jo? Tenhle obal má teda nevýhodu, že on je hlavně široký do šířky, takže takhle tak je to fakt jakože obří, vidíte, jakou to má tady rezervu? Ale ten obal je hrozně roztomilej a tenhle obal jsem teda objednávala na eBay, taky stál kolem 50 korun a přijde mi to docela kvalitní na to, že je to prostě z Číny a má to tam zase tady větráčky, hrozně se mi líbí, že to tam má otvory na ten nosík, vidíte prostě, že to tam má fakt dírky a uši se můžou buď úplně oddělat, což ale vypadá hrozně divně, nebo tam jsou takhle. A nebo se dají vlastně jenom zadělat tady do takových dírek a on tam pak drží. Tenhle obal je taky výhodný v tom, že když to umíte, tak ten mobil dokáže stát. Jakože to má rovný ty nožky, takže to může stát. Pak tady mám obal, který můj mobil vždycky chránil nejvíc a je to tady ten pouzdrovitej, knížičkovitej obal. Mobil se dává do obyčejného průhledného obalu, na kterým nic není. Tady to má teda velkou kapsu a tady to má ještě dvě menší kapsičky na právě jízdenky. Mám tady jízdenku, ale na různé karty a tak. A já jsem si teda vybrala s motivem marshmallowku s obličejíčkama a je to strašně mňatý. A tady ten obal jsem taky hodně ráda nosívala, protože to fakt krásně krylo můj mobil. Tenhle ten obal jsem taky objednávala na eBay a ten stál taky nějak 50 korun. Pak tady mám čtyři úplně stejný, nebo jakože základem úplně stejný obaly, akorát má každý jiný vzor a všechny čtyři jsou z AliExpressu za, myslím, 17 korun. Začnu tady tímhle s tím s pusinkama. Má vlastně bílej podklad a jsou na něm červený, růžový a úplně světlonký pusinky. Pak mám teda úplně úžasný obal s mimoněma. Nevím, jestli to mám úplně nějak vysvětlovat, prostě jsou na něm mimoni. Pak tady mám strašně krásný obal, mně se ten vzor hrozně líbí. A je tam vlastně na jedné polovině kočička, která má nad hlavičkou srdíčko a dává si pusinku vlastně s rybičkou pod vodou a mně se to hrozně líbí prostě. A pak tady mám teda obal, na který jste se hodně ptali, je teda s kytičkama a mohli jste ho vidět v Asku Any. Všechny tyhle ty čtyři obaly jsou teda dost nekvalitní, jakože je to fakt poznat, že za těch 17 korun, no to možná ani nestalo 17 korun, to možná bylo ještě levnější, tak jakože kvalita je teda někde úplně jinde. Pak tady mám ještě jeden hodně podobný obal, ten je teda ale z eBay, má trošku jiný tvar a ten stál taky nějak kolem 20 korun, no to taky nestalo ani 20 korun, nějak 13 korun a dokola jsou do srdíčka vlastně voskovky a uprostřed, nebo tady jakože na boku, je napsaný smile se srdíčkem. A ten obal se mi teda hrozně líbí, akorát mě štve, že tady tenhle obal se teda hrozně loupe, proto jsem ho ani moc nenosila, protože kdybych ho hodně nosila, tak byste to hodně viděli oloupaný, ale ze spoda vidíte, že se fakt loupe. Jinak se mi teda ale hodně líbí. Tady tyhle ty čtyři předchozí obaly se vůbec neloupou, takže palec nahoru. Pak tady mám dalších pět dost podobných obalů, všechny jsou teda z AliExpressu a všechny stály taky kolem nějakých 15 korun. A tyhle ty jsou teda tvrdý, nejsou ohebný a já vám hnedka ukážu vzory. První je takovej s třema fialovýma
chytkavá s pamulkou. Já nevím, jak to mám popsat, ale hrozně se mi líbí, že tady ze spoda vlastně jde fialová a ona se tak jako rozlízá a tím, že já miluju fialovou, tak to je prostě krásné. Pak tady mám teda takovejhle s jahůdkama. Když mě přišel, tak než mi přišel, tak jsem si původně myslela, že to bude jakoby menší ten vzor, ale ty jahody jsou fakt obří a jakoby padají do vody. Tady už je nějaká ve vodě, tohle je vlastně jenom odraz, no a je strašně hezký, jak ona dopadá a takhle cáká ta voda. Pak tady mám teda obál, se kterým vůbec nejsem spokojená, ale z dálky to vypadá docela dobře, ale zblízka to vypadá fakt jak nějaký salát, ale měla to být teda růže. Tady to má aj kus listu a měla to být taková krásná rozkvetlá růže, ale vypadá to fakt divně. Ale párkrát jsem ho měla a jakože taťka a mamka a kámošky mi říkali, že to není tak strašný, já teda taky nemyslím, že to je tak strašný, ale mělo to vypadat jinak teda. Po který mám naprosto skvělý obal a je to s motivem Nutelly. Já nevím prostě, co k tomu říct. Prostě je Nutella. Pak tady mám teda další obal a ten vlastně jde vidět jenom takhle bez boku. A uprostřed je teda krásná černá kočka, která je úplně jako vykulená. A z boku jsou teda takový dvě šedější kočky, které jsou takový na straně. A pak tady mám teda už jenom můj poslední obal. A je to vlastně spíš taková DIY, protože jsem si ho vlastně vyrábila sama. A normálně je fialovej. Je takový trošičku jakoby ohebnější, ale nejde úplně zohnout. A objednávala jsem ho na AliExpressu za 6 korun. Já jsem si vybrala tuhle tu krásnou fialovou a nalepila jsem si na ní takhle vlastně filtry po řadách a hrozně se mi to líbí, protože je to prostě hrozně. Tohle to jsou teda všechny kryty na můj starý mobil. Doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se vám líbily moje kryty a chtěla bych vám říct ještě jednu informaci. Můj brácha z těch obalů využije ani ne polovinu a co já bych dělala s tím zbytkem obalů? No a já jsem se teda rozhodla, že je můžu dát vám, fanouškům anebo komukoli jinému, třeba vašim kamarádům a tak. A rozhodla jsem se, že všechny je nafotím na Vinted, jmenuje se tam Anima Ves. Až je tam teda nafotím, tak tam všechny budou, takže pokud někdo máte Huawei P7, tak se na ně můžete kouknout. Můžu vám říct, že tam budou fakt směšné ceny, protože já nevím, co bych s těma obalama dělala a kdybych je nevyprodala, tak jako mě budou jenom ležet doma a fakt jako to je úplně na nic. Takže já vám bych vám je klidně dala třeba za 3 koruny a pokud se mezi váma najde někdo, kdo třeba nemá Vinted nebo tak něco, a tak mi můžete třeba napsat na Instagramu, můžeme se domluvit na Instagramu, je to úplně jedno. Můžeme se domluvit, kde chcete, můžeme se domluvit na Snapchatu, prostě kde chcete. No a já se s váma teda loučím u tohohle videa, mějte se nádherně, uvidíme se snad za chvilku u dalšího videa a čau! This is my